Dnešní kázání je na téma Můj příběh a já bych to rád spojil jak s mým příběhem, tak zároveň jak já sám vnímám evangelium. O čem vůbec evangelium je, jak ho předáváme. Jestli stačí lidem říct, že jsou hříšní a měli by něco se svým životem dělat, nebo jestli by měli hlavně vědět, že tady ten život je jenom přestupní stanice k tomu, abychom se dostali do nebe anebo do pekla. A nebo jestli stačí jenom říci dobrou zprávu, že Ježíš tě miluje, zemřel za tvé hříchy, pro svoji spravedlnost byl třetího dne vzkříšen a ty díky němu můžeš dneska mít život věčný. O čem vůbec evangelium je? Tady na ty otázky bych rád dneska odpověděl a nějak to více zakomponoval do mého příběhu. A to je budoucí kazatel asi, se mu líbí na pódiu. Tak, pojďme si nejdřív říci, jak vůbec, v jakém světě dneska žijeme, kde se ocitáme, jak, co vůbec ovlivňuje naše myšlení a běh našeho života, našeho světa. Takže ve světě, zvláště v západní kultuře, která udává ráz pokroku, dochází k čím dál tím užší specializaci a tím posunu vědy, techniky, umění a tím zkvalitnění života. Zkvalitnění pouze v úvozovkách, protože jak víme, tak to hodně sebou nese různých civilizačních chorob a tak dál v rámci, já nevím, depresí, anorexí, bulimí. Takže zkvalitnění jenom v úvozovkách. Racionalita, kterou přinesl vlastně Newton skrze svoji principy, kdy příroda jako mechanismus je ovládající sebe sama, kdy skrze individualismus, jehož protagonistou byl hlavně Descartes, a humanismus, kdy vlastně středem všeho dění je sám člověk, tak tím jsme obrovsky ovlivněni. Tím je ovlivněno naše myšlení. Ráz tady toho světa, jak přemýšlíme. Individualismus, racionalita a humanismus. Ať si to připouštíme nebo ne, i my jako křesťané, tak skrze to filtrujeme, jak se díváme na Boha a jak se díváme na sebe sama a na lidi kolem nás. Takhle my prostě filtrujeme Boha. Když se nám děje něco špatného, tak říkáme, Bože, jak to? Jak to můžeš prostě dopustit? Vždyť já jsem člověk, já tě přeci miluju. A více se díváme na sebe sama. To je přesně důsledek humanismu. Snažíme se vše kategorizovat a podrobovat kritickému zkoumání. Snažíme se vše vystavět na individuálním rozumu a vyhnout se jakémukoli dogmatu, nějakému danému výslovnému tvrzení. Každý z nás má svou vlastní pravdu. I v rámci křesťanství, i v rámci náboženství. Dneska můžeme sedět u jednoho stolu a tam, aby byl buddhista, křesťan, hinduista, to je úplně jedno, a dokážeme se prostě bavit o Bohu. I v rámci ekumeny vlastně tak tohle z toho vzniká. Každý máme svou pravdu a máme přece na ní nárok. V takovémhle světě dneska žijeme. Slovo Bůh, když někomu říkáte o Bohu nebo o Ježíši, tak je spojeno s křižáckými výpravami, s tyraní církve ve středověku, s upalováním a podobně. Kdy vlastně osvícenství nás dovedlo od té tyranie církve ve středověku do svobody demokracie. A samozřejmě je to správný. Jakoby já nechci se vrátit do dobu před osvícenství, kde opravdu církev tyranizovala lidi, ale žijeme prostě ve svobodě demokracie. V osvícenství nastal ohromný prostě posun v rámci myšlení světa. Například třeba Alexander Popa, tak jeho citát velice známý, budíš Newton a vše bylo světlo. Takhle jsme se vlastně jakoby posunuli z myšlení, budíš Newton a vše bylo světlo. Církev, Bible a tak dále přestala mít jakoukoliv hodnotu. Mysleli si vlastně, že to bylo, že to celý, že celá Bible se vlastně rozplyne, že se zhoroutí, že není prostě připravená obstát kritickému zkoumání. Ale dějiny nám samozřejmě ukázaly něco jiného. Každopádně, když někomu říkáte o Kristu, o Bohu, tak pro něj evangelium, dobrá zpráva, je bláznostvím. Je to prostě totální úlet. Protože žijeme tady v té době,
kdy individualismus, racionalita a humanismus ovládají naše myšlení. A když někomu začnete říkat o Bohu, tak automaticky se mu vybaví všechno, co bylo v rámci Boha učiněno špatného v našich dějinách. A ten člověk, je to prostě pro něj pohádka. Jak někdo může věřit ve vzkříšení? A tak. A to je můj první vlastně aspekt dnešního kázání, kdy evangelium je pro lidi bláznoství. V 1. Korinským 1.18 Pavel píše: Slovo o kříži je bláznoství těm, kdo jsou na cestě k záhubě. Nám, kteří jdeme ke spáse, je mocí Boží. Je psáno: Zahubí moudrost moudrých a rozumnost rozumných zavrhnu. Kde jsou učenci, kde znalci, kde řečníci tohoto věku? Neučinil Bůh moudrost světa bláznostvím, protože svět svou moudrostí nepoznal Boha v jeho moudrém díle. Zalíbilo se Bohu spasit ty, kdo věří bláznovskou zvěstí. Židé žádají zázračná znamení, Řekové vyhledávají moudrost, ale my kážeme Krista ukřižovaného. Pro Židy je to kámen úrazu, pro ostatní bláznoství. Ale pro povolené, jak pro Židy, tak pro Řeky, je Kristus Boží moc a Boží moudrost. Neboť bláznoství Boží je moudřejší než lidé a slabost Boží je silnější než lidé. Jak jsou tady ta slova Pavla obrovsky, ohromně nadčasová. Když se sami podíváme na Pavlův příběh, tak víme, že při druhé misijní cestě šel do Řecka, do Aten, kde kázal na Areopágu a říkal tam všem Řekům a Židům, kteří byli kolem, o Kristu, o jeho ukřižování a pak zároveň o jeho vzkříšení, že třetího dne byl vzkříšen. A to pro Řeky bylo prostě bláznoství. Začali se mu tam smát, začal obrovský povyk a vysmívali se, jak někdo může věřit takový kravině. Třetího dne, aby někdo byl vzkříšen. A mě to připomíná i dnešní dobu. Když začnete někomu říkat o Bohu, a asi jste určitě sdíleli evangelium, to, co jste zažili ve svém životě, tak moc sami dobře víte, jak na to okolí mnohdy reagovalo. Že prosím tě, jak tomu dneska vůbec někdo může věřit? Takový blbosti, jak můžeš věřit, že někdo byl vzkříšen třetího dne a vůbec Bůh, teď, aby prostě přišel, aby byl sám jako ukřižovaný, teď, to by přeci vymyslel jinak, daleko líp než takhle. A je to prostě tak, když si to vezmete, že stvořitel všeho, země koule, vesmíru, který je nekonečný a podobně, tak vy řeknete vlastně lidem, že tady ten stvůrce, který je tvůrce, který má neomezenou moc, tak sám sebe ponížil, aby se stal člověkem, nechal se zavraždit, aniž by něco udělal, proto aby skrze svoji krev na kříži nás vlastně omyl od hříchu. Aby my jsme mohli mít život věčný. A třetího dne byl pro svoji spravedlnost vzkříšen. Když se nad tím zamyslíte, já jsem nad tím několikrát se přemýšlel, tak je to prostě bláznoství. Je to prostě bláznoství. Já si nemůžu pomoct. Já kdybych byl Bohem, jsem si říkal, tak jak já bych na to šel, takže bych ukázal svoji moc. Když jste na někoho naštvaný, tak mu to chcete nechat dát sežrat. To je prostě standardní věc. A my lidi takhle opravdu nad tím přemýšlíme. Já bych přišel se svou armádou andělů, tady bych dupl na zem a řekl, a budete mě poslouchat. Tak jak mám tendenci teda, když děti zlobí, tak si prostě dupnout, začít jim vyhrožovat, že jim dám na zadek, jestli se nesklidní. A když se nesklidní, tak jim dám na zadek. Ukázat, demonstroval vlastně sílu a ukázat, kdo je tady pánem. Já jsem tady boss. A vy mě budete poslouchat. Ale Bůh to udělal úplně jinak. On sám sebe zmařil. Sám sebe vydal za služebníka a šel sloužit lidem. To je něco prostě úžasného, ale zároveň totálně bláznivýho. A pro nás, pro tebe zemřel. Ono to, když potom dál se nad tím přemýšlel, ono to má svou logiku, protože Pán Bůh chce, aby my jsme sami byli služebníky mezi sebou a ostatním lidem. Protože tím ukazujeme vlastně tu dokonalou lásku, kterou pro nás Bůh má, kterou skrze nás chce vylít dál. On nechce, aby jsme byli prostě ty bosové, který si dupnou a takhle to prostě bude. On ne, on chce, aby jsme byli pokorného srdce, jako byl sám Kristus, aby jsme sloužili ostatním lidem. Právě v tom je ta dokonalá láska Boha. Ale pro mě to je prostě, abych teda to dokázal vyprávět hodiny. A když jsem se nad tím zamýšlel, tak to je úplně prostě neuvěřitelný. Máte všechnu moc světa.
A vy přesto chcete hlavně ukázat lásku. Ne, kdo je tady boss. Nechcete demonstrovat vlastně svou sílu. Co úžasného. Proč tedy tomu věříme? Proč věříme vůbec tady té bláznivé zvěsti? Proč tomu věříme? Protože evangelium je podepřeno Boží mocí. Pán Bůh to takhle vymyslel a jde za tím. On si prostě za tím stojí. Je to podepřeno Boží mocí. Římanům 1.16, velice známý verš. Nestydím se za evangelium, je to moc Boží ke spasení pro každého, kdo věří. Předně pro Žida, ale také pro Řeka. Vždyť se v něm zjevuje Boží spravedlnost, která je přijímána vírou a vede k víře. Stojí přeci psáno, spravedlivý z víry bude živ. Já jsem byl na střední škole, tak jsem byl premiantem třídy a reprezentoval jsem školu pomalu ve všem si možným si. A stalo se mi to, že jsem začal být konstantně nemocný. Byl jsem 3 dny ve škole, týden doma, týden ve škole, 14 dnů doma. Měl jsem chronickou angínu a učitelé mě vlastně chtěli nechat opakovat i ročník. Já jsem říkal, že to rozhodně ne. To znamená, že já jsem vždycky doma si vlastně všechno opisoval, úkoly a podobně. Aby jsem přijel a jenom si udělal zkoušky a pak jsem zase omarodil. Jak to trvalo nějak asi půl roku a byl jsem z toho úplně už hotovej, protože jsem vzal jenom míč, chtěl jsem se zaházet na koš a druhý den jsem prostě jel domů. A když jsem přišel vlastně do prváku na internát, tak tam byla holčina, která nastupovala do čtvrťáku. Byla taky na internátu. Samozřejmě já jsem byl zobák, takže čtvrťáci a prváci se mezi sebou moc nekamarádili, takže jsme se vždycky někde potkali v kuchyňce a tím to skončilo. Věděli jsme, že prostě ona věděla, že existuju já, a já jsem věděl, že existuje ona, ale tím to prostě skončilo. A jednou v tom mém období nemoci, tak jsme pořádali na střední zahradnické, kterou jsem vystudoval, tak jsme pořádali velkou výstavu, kde byli bývalí absolventi a byla to taková událost v Děčíně pro celé to město. A tady ta holčina tak za mnou přišla a vemte si, že nám někdo přijde, řekne čau. A myslíš si, že až umřeš, tak půjdeš do nebe nebo do pekla? To byl náš rozhovor, já jsem jí prostě x let neviděl a ona jen tak za mnou přijde, čau, hele, myslíš si, že půjdeš do nebe nebo do pekla? Za ní úplně vyvalil v oči a jsem říkal, jak, jestli půjdu do nebe nebo do pekla? No, já se jenom ptám, jestli si myslíš, že půjdeš do nebe nebo do pekla? A já, že jako mě z té otázce nerozumím, že někdy, že jsem prostě ateista a že jako pro mě život skončí a ona, no hele, jenom kdyby hypoteticky bylo prostě nebe a peklo, kam si myslíš, že by si šel? A jsem říkal, tak asi do nebe. Premiant, reprezentoval jsem v školu, tak kam bych asi mohl jít, že? A moc jsem nelhal, nekradl jsem, prostě takovej normož, dobrož, obyčejnej klučina. A ona mi říkala, aha, a ty věříš v Krista, v Ježíše? A já na ní, co jsem zase pleteš Ježíše, nebe, peklo, teď zase se mě ptáš na víru v Ježíše, nevěřím prostě v Ježíše. Celý rozhovor se prostě odehrával tady v těch mantinelech. A pro mě to bylo úplný úlet, jak jsem vám říkal právě to, v jaké době žijeme, tak to bylo mé uvažování. Individualista, co nejvíce se prosadit, všechno mít racionálně pěkně seřazený a samozřejmě humanista, já jsem středem všeho. Tak jak si to uděláš, takový to budeš mít. Proto pro mě tady ten rozhovor byl úplný úlet. Ale ona mi tam řekla potom jednu podstatnou věc, která mě zasáhla. A to, že Pán Bůh dneska pro tebe může udělat cokoliv chceš. A to bylo pro mě daleko zajímavější, než nějaký nebe, peklo, víra v Ježíše a tak dál. Protože já jsem říkal, fajn, tak jestli Bůh je, to je dobrý, to je zajímavý. Jestli Bůh skutečně je, tak ať mě uzdraví. A ona, tak jo, tak se jde modlit. Že jsme někam do třídy. A modlili jsme se, mezi tím já jsem řekl celou modlitbu spasení, aniž bych to věděl tehdy. A na konci vlastně ona říkala, pane Ježíši a prosím tě za Tomáše, aby ses mu dal poznat, aby jsi ukázal, že jsi, tak aby si ho uzdravil. A já jsem byl prostě takhle najednou nemocný. Zase to byl úplně hotovej. Já jsem najednou, prostě ta chronická angína úplně přestala. A to bylo někdy, ta výstava, myslím, že v říjnu, v listopadu a pamatuju si, že jsem potom šel někdy koncem listopadu, začátkem prosince, večer domů jsem se vracel a pořád mi to v té hlavě šrotovalo
A říkal jsem si, tak už nikdy nebudu nemocný. Tak jsem si slíkl prostě do půli těla, padal sníh a jsem si říkal, tak to je hustý, tak já už asi nikdy neomarodím. To je teda takto jako pán Bůh, teda on asi vážně prostě je. Samozřejmě pak jsem si to dostal nějakou rýmu a tak, ale nikdy se mi nevrátil vlastně ten koloběh chronických angín. A pro mě to byl první jasný, důležitý a takový bod v mém životě, kdy jsem poznal, že Bůh existuje. Evangelium není o informaci, ale je to o jeho boží moci. A i Stašek to vlastně párkrát tady říkal z pódia, že nejde o informaci, že my někomu řekneme evangelium, řekneme mu dobrou zprávu. Mnoho lidí, kteří vůbec nad Kristem nepřemýšleli, to nepoberou. Prostě pro ně to je tak brutální náraz v jejich myšlení, že prostě úplně, já nevím, jak čím bych to porovnal, ale je to něco, co oni nedokážou vůbec přijmout, protože vlastně celý jejich myšlení je založeno na jiném základu, než na Bibli. Ale zároveň já věřím, že Pán Bůh je tam, aby se za to evangelium, když jim ho budete říkat, postavil a aby právě demonstroval svou boží moc. A jak v tom verši v Římanům 1.16, tak je z začátku napsáno, nestydím se za evangelium, je to moc boží ke spasení pro každého. Ale pak tam je doplněk. Kdo věří? Kdo je ochoten vlastně uvěřit? Kdo je ochoten uvěřit té bláznovské zvěsti? Pro mě to byl tak brutální tenkrát náraz, ale ne, že pokud jsem slyšel, že jestli tady Pán Bůh je a může pro mě něco udělat, já si říkám, je to úplně jedno. Jestliže tady fakt Pán Bůh je, tak já jsem snad i ochoten tady tomu uvěřit, ale jestli je, já mám daleko větší problém, než teď, aby jsem se zabýval peklem a nebem, a to je, že jsem prostě nemocný a že já nechci opakovat tady ten ročník a že prostě chci být zdravý. To pro mě bylo podstatné. Já jsem se vyslechl evangelium a za ním šla prostě boží moc a byl jsem ochoten uvěřit. Poslední, třetí můj aspekt je, že evangelium je o mém vlastním příběhu působení boží moci ve mně samotném. Když se podíváte do Bible, tak jasně vidíte, že Pán Bůh není Bohem informací, suchých informací, ale že je Bohem příběhů. Celý Starý zákon, 39 knih, tak jsou to příběhy, kde Pán Bůh nám ukazuje svůj vztah k člověku. Pak v Novém zákoně se to začíná nabourávat listama Pavla a jakoby dochází oddělení, jakoby od té linie, prostě linie příběhů. Ale i tak je třeba zajímavé, že skutky byly napsány až po všech Pavlových listech. A teď to bude čistá demagogie, ale já to potom chytnete, ten konec, proč to jakoby říkám. Mně přijde, jako kdyby Pavel přišel za Lukášem a říkal mu, hele ty Luky, četl jsem to tvoje evangelium a fakt dobrý, ty jsi normálně tak nadaný spisovatel, skoro jako já, opravdu tě musím na to pochválit, jako pěkný ty Jaro, pěkný, moc se mi to líbí. Hele, já bych potřeboval, aby si vlastně ty mý listy, ty dopisy církvím, co píšu, tak zasadil do kontextu událostí líčených mým osobním životem, působení té boží moci. Co kdybychom napsali nějaký list nebo spis o tom, jak se vytvářela vlastně nová církev? Co ty na to? A tam bys jako právě demonstroval, tam by zasadil ty listy do toho příběhu. Samozřejmě musí začít od Petra. Petr je takový ješita, on je takový horlivec, tak nejdřív začni od Petra a pak postupně přejdi do toho mého příběhu. První misijní cesta, druhá misijní cesta, třetí misijní cesta a pak cesta do Říma. A vemte si, kdyby jsme ty skutky, kdyby vlastně nebyly v Novém zákoně, tak pro nás mnoho těch listů je jenom suchých informací Bibli. Když vyčtete skutky a zasadíte si ty listy do kontextu vlastně skutků, tak to nabývá úplně jiný rozměr. Najednou vidíte Pavla, ne nadupanýho prostě teologa, který samozřejmě žije s Bohem a filozofa, ale vidíte ho jako člověka, který sám prostě je slabý, který je zranitelný, ale skrze kterýho Bůh dělá obrovský věci. Obrovský prostě věci.
Najednou vidíte prostě Pavla jako člověka a dokážete daleko více ocenit ty listy jednotlivým církvím. A já si myslím, že tohle to přesně Pán Bůh chce udělat s každým z nás, že on chce evangelium, tu dobrou zprávu, která není jenom prvopočáteční, že vy uvěříte v Krista a tím to skončí, ale že ji chce vsadit do vašeho příběhu, do vašeho životního příběhu, kdy necháte mluvit, svědčit svůj život, aby vypovídal živý příběh o Kristu, o jeho ukřižování a vzkříšení ve mně samotném, o jeho boží moci. To je pro mě podstata a základ evangelia. My sami potřebujeme změnit to bláznoství, tu bláznivou zvěst do reality. My potřebujeme vlastně stáhnout z nebe a dostat jí sem na zem skrze náš život. Tohle je prostě, tam chce Pán Bůh tě uvíst. Tohle to vlastně chce v tobě rozohnit a dát, aby si byl svědectvím pro lidi ve svém osobním vlastním životě. A právě jak ta boží moc, ta bláznovská zvěst ve tvém životě se stává realitou. Já jsem řekl evangelium, teď to plácnu, ale rozhodně to tak nějak bude, aspoň 300 tisícům lidem. Je pravda ta, že 299 800 bylo skrze televizi, kdy Miri mě přihlásila do pořadu Hádej, kdo jsem, a mě si vybrali na nějaký vánoční speciál. A někdy to bylo, někdy možná v 2010, kdybyste to někdy viděli, tak jenom ta indicie, kterou jsem dával, vlastně ti, kdo mě hádali, tak tu jsem neřekl já, nebo tu jsem nevytvořil já, tu mi vytvořila produkce. Já jsem řekl svojí, oni ne, to je moc jednoduchý a tak dál, tak tam dali tuhle stůl. Ale potom, co mě neuhodli, tak se mě moderátor ptal, jak jste se stal křesťanem, jak jste vlastně uvěřil v Krista. A já jsem tam mohl říct ten příběh, který jsem vám říkal před chvílí na střední škole, kde je jasně o nebi, o peklu, o Kristu, že vlastně si, že člověk, že tady tím životem to nekončí, ale zároveň o tom, že Pán Bůh dneska pro tebe cokoliv může udělat. A on na konci toho pořadu, tak dokonce mi říkal, jestli chci něco vzkázat našim posluchačům, našim televizním divákům v tento štědrovečerní večer. Takže jsem to dokonce měl i s výzvou. Já už si přesně nepamatuju, co jsem tam říkal, ale pro mě to bylo obrovské svědectví, jak Pán Bůh si mě může tady v tom použít. Bylo to prostě, já se za to modlil jak děs. A neměl jsem žádný sepsaný otázky, takže pro mě to byl freestyle. A pro mě freestyle v televizi byla noční můra. Ten moment, než jsem vlastně šel na scénu. A ještě vám řeknu jednu, to byla fakt sranda. Kolik máme času, máme dost. Že já jsem nějak ten pořad nesledoval, věděl jsem, že běží. A věděl jsem, že oni si vždycky, nebo že mě dají vybrat, u koho chci začít. Tak jsem se ptal Miri, hele, kdo tam prosím tě sedí? Ona mi vyjmenovala ty lidi, kteří tam vlastně sedí. A já jsem tam zachytil jenom jedno jméno, paní Hrušková. Protože jsem říkal, paní Hrušková, paní Hrušková, paní Hrušková, paní Hrušková. Začnu u paní Hruškový. A ten moderátor na začátku se mě zeptal, tak u koho byste rád začal? A já, tak třeba u paní Hruškové. A ona mě, to je paní Holubová. A já, prosím, to je paní Holubová. Já vážně, tak u paní Holubové. A režisér jenom, stop, znova. Tak to byla sranda. Jediný jméno. To někdy takhle, když věříte manželce, tak ona vám řekne tři jména a vy si vyberete to jediný, který je prostě špatně. Takže to mě dalo opravdu hodně na kuráži. Hned ze začátku jsi říkal, všechno plyne tak, jak má. A tak to byla sranda. A zbytek vlastně těch 200-300 lidí, tak jsem řekl evangelium z pódia, nebo jsem to řekl vlastně, nebo jsem to řekl přímo osobně. Ale to, co pro mě má největší cenu, je, že mý nejbližší vidí, jak žiju s Bohem. Ať už to je moje rodina, ať to jsou moje děti, ať to jsou moji rodiče. To je pro mě to nejpodstatnější. A minule mě mamka zrovna říkala, když byla u nás, že je neuvěřitelný, jak mě Pán Bůh změnil a jak to neustále u mě trvá.
A to je pro mě to největší vlastně svědectví působení Boha v mě samotném. Když se Jirou jsme se něco bavili a ona říkala, ty máš pořád takový štěstí. Já jsem říkal, no a tomu říkám Boží požehnání, protože věřím v Boha a zase jsem jakoby to přesměroval. Ona mě, každý tomu říkáme jinak. Jsem říkal, fajn, kdyby jsem nežil prostě s Bohem, tak rozhodně mě to tvé štěstí nepotká. Takže evangelium nesmějí být jen slova o Kristově ukřižování a vzkříšení, ale musí to být podepřeno mojí osobní zkušeností působení Boží moci mém vlastním životě, kde se právě to bláznoství stává realitou každodenního života. To je, myslím si, že pro Boha to nejcennější a o to bychom měli neustále usilovat. Nezastavit se, nespokojit se s tím, že jsme vydali jednou život Kristu, ale nechat Boha pořád, aby v nás mohl být ukřižován a vzkříšen, aby skrze tady to šla vlastně Boží moc do našeho života. Ať už to je v rámci financí, ať už to je v rámci nemocí, ať už to je v rámci nevím čeho, vztahu, lásky partnera a partnerky, manželů, lásky k dětem, výchovy. Pán Bůh chce být prostě vším tím uprostřed toho všeho a chce vlastně použít svoji Boží moc k tomu, aby demonstroval tím, kým je, jak nás miluje. A to za evangeliem prostě jde, tomu se nikdy nevyhneme, pokud to sami chceme vidět v našich životech. A po tom příběhu, co jsem vám vlastně vyprávěl ze střední školy, tak já jsem neměl žádnou provázanost s církví, takže to všechno pěkně hezky zase vyprchalo. A jednoho dne tak jsem se zamiloval do holčiny, která byla moc krásná, jak jinak. A protože pro každého asi bychom se nezamilovali do někoho, kdo pro nás není krásný. A tady ta holčina tak si vybírala, s kým bude chodit mezi mnou a ještě jedním klukem. Což je hodně teda blbá věc, nebo blbá informace, kterou potom dostanete. A já jsem byl takovej trošku ten asociál, který žil ve světě knih, který prostě sportoval a podobně, ale nebyl jsem in, byl jsem spíš out. A ten klučina, druhý, tak ten byl naopak in. Byl to boss třídy, jezdil v Trabantu do školy, kouřil prostě cíga, občas dal jonta, byla prostě s ním sranda, byl takový to kápo třídy. Takže hádejte, koho si vybrala. Divil bych se, kdybyste řekli, že si vybrala toho asociála. Ale přesně, vybrala si toho Trabanta. Já to neřek, já to opakuju. Vybrala si toho klučinu s Trabantem. A mě to tenkrát úplně dostalo. Jsem si říkal, na co mi to všechno je? Že vlastně jakhle studuju a podobně. Když nemůžu mít holku, která se mi líbí. Puberta se mnou mlátila o 106 a já všechno, co jsem dělal, tak jsem se snažil dělat na 100%. Takže když jsem studoval, tak jsem se snažil to dělat na 100% a být právě jako v tom dobrý, nejlepší. A přesně to, když jsem vlastně najednou tady to zjistil, že mi to za to nestojí, tak jsem se vrhl úplně na druhou stranu a snažil jsem se to dělat taky co nejlíp. Přišel jsem tenkrát za kámošem a říkal jsem, ona se mě nevybrala, kde máš toho jointa? A vykouřil jsem vlastně prvního jointa. To bylo někdy ve čtvrťáku. Naštěstí školu jsem udělal setrvačností, že jsem odmaturoval. Díky Pánu Bohu za to. A během vlastně té doby tak jsem měl poměrečný výhazov z internátu, návrh na dvojku schování, fetoval jsem, hulil jsem prostě, byl jsem úplně, měl jsem strašně moc nezameškaných hodin. Prostě dostal jsem se úplně na druhou stranu. A po škole tak jsme se s kámošem do toho šli ještě víc po hlavě, kdy jsme vlastně začali chodit k vařičům, začali jsme sami vařit perní, začali jsme pěstovat marihuanu, distribuovat a podobně. A byli jsme prostě takový, aby jsme byli ti in. To znamená, kamkoliv přijdeme, tak my jsme ti bosové a vy jste ti poddaní. Kdybyste mě tenkrát znali, tak byste mi nafackovali hned z fleku. Sice nevím, jestli bych vám to dovolil, ale asi bych vám to určitě nedovolil, ale rozhodně byste si řekli a na machrovánek, to je teda patulí zálek a podobně, protože já jsem byl prostě namachrovaný. Bylo to z toho, že jestliže jste tady v té partě, tak čím místo dáváte ostatním sežrat, tak tím víc jste jakoby na vrcholu. To znamená, že se moc jakoby s tím nemažete vůbec s lidma a čím víc si z lidí, kteří samozřejmě neznáte, uděláte legraci v té partě, tak tím ještě vaše krédo v partě prostě vzrůstá. A v tom jsem žil nějaký
4-5 let, kdy rodiče ze mě absolutně nechápali. Ty prostě byli úplně mimo ode mě oddělení, kdy já jsem s nima vůbec o ničem nekomunikoval, všechno jsem si rozhodoval po svým. Až jsem začal chodit s holkou, jejíž celá rodina byla věřící. Ona věřící nebyla, jmenovala se Danka a její brácha vystudoval biblickou školu, kterou jsem potom vystudoval já, hrál na gramce, občas na parties a spolu jsme se vlastně bavili o Bohu. Kdy on mi spíš neustále se snažil říkat, kým Bůh je a co pro mě může udělat a tak dále. Já jsem tenkrát četl hodně filozofii Schopenhauera, Nietzscheho, takže já jsem mu tím argumentoval, že to je prostě úplná blbost, že si člověk musí pomoct sám sobě skrze svůj vůli, že já jsem jakoby středem a tak. A to trvalo nějakých půl roku a po půl roce on mi říkal, víš, to mě stejně nikdy nepřesvědčí, že Bůh prostě není. Já vím, já jsem pozval do svýho života a vím, co pro mě každý den prostě dělá. Ty jsi tohle neudělal, ty mě jenom planě tady jakoby skrze nějaký informace, který jsi vyčetl, tak mi papouškuješ, ale ty mě nepřesvědčíš. Mě nikdy prostě nemůžeš přesvědčit. A tady to bylo zásadní, že já jsem si říkal, a to je pravda, teď já jsem vlastně, a najednou jsem si jakoby i vzpomněl na to, co jsem měl, jaký jsem měl zážitek s Bohem na střední škole. A tohle to bylo takový jakoby docvrknutí, kdy jsem si říkal, že já mu jenom planě vlastně argumentuju. On nevěděl, že já v té době jsem byl úplně dole a já jsem sám jsem si to ani nepřiznával, že bych potřeboval něco se svým životem udělat, že jsem prostě závislý na marihuaně, že jsem závislý na alkoholu, že jsem prostě do toho jsem fetoval, jak se mi chtělo a tak. Ale pořád jsem potřeboval být to kápo, ten king, i před sebou samým. Nepřiznat si, že potřebuji nějakou pomoc. Ale když mi tady to řekl, tak se mi to nějak postupně začalo v hlavě rozkládat, až jsem si jednoho dne řekl, fajn, já chci změnit svůj život a já to asi nedokážu sám. Já to prostě sám nedám. Tak jsem za ním přišel a řekl jsem, hele, tak co mám udělat, aby teda Pán Bůh změnil nějak tu realitu, v který jsem. A on říkal, tak jdeme říct modlitbu spasení. Mě vysvětlil, o čem ta celá modlitba spasení tentokrát už je, takže jsem věděl, do čeho jdu. Vylezli jsme na kopec a tam jsem vlastně vyznal, že chci, aby Pán Bůh mi odpustil, nebo poprosil jsem ho, aby mi odpustil všechny mé hříchy, aby se stal králem mýho života, aby můj život od teďka vedl a zároveň, aby jsem ho poprosil, aby změnil tu realitu, ve které jsem. Jsme scházeli z toho kopce a ten kámoš na mě, tak co už? A já, co už? A ono něco, už? A já, co už? A ono něco. A já, hele nic, tak to radši řekneme ještě jednou. A ona mi, ne, to stačí jednou, když to řekneš. To pro hodně prostě stačí. A na něj, hele, já nevím, jestli jsem to jakoby řekl, jestli řekl dobře, já jsem některým těm obratům nerozuměl, upřímným srdcem vyznávám své hříchy. Já jsem říkal, já nevím, jestli jsem to myslel jako upřímným srdcem. A ona myslel to vážně, a já, no to jsem myslel vážně, no tak to je dobrý. Ušli jsme dalších prostě, já nevím, 100, 200, 300 metrů a ona mě, tak co už? A já, ne, nic ještě, já bych to řekl ještě jednou. Hele, pro jistotu, tím nic neskazíme. A on, ne, to je v pohodě, to stačí fakt jednou, ono to funguje, neboj. A pak se mnou rozloučil, já jsem šel domů a vím, že jsem si celou tu cestu jsem říkal, pane Ježíši, abych tě tak rád poznal, fakt se stupná, abych tě viděl, tváří tvář se stupná nějakým třeba obláčku nebo cokoliv, ale abych tě jako mohl vidět, abych vizuálně tě prostě spatřil a aby jsem už nikdy nemohl říct, že prostě nejsi. A pořád jsem s toho takhle omílal a zároveň jsem říkal, ale hlavně já to nechci, že si tady něco budu sugerovat, já to chci prostě opravdu vidět, já na vlastní oči, já to nechci nasugerovat, ale pane Ježíši, poznej se mi. Mně připadá, jak jsem byl přesně v tom stavu, kdy já jsem ten film neviděl, ale strašně smál, když mi to kámoš vyprávěl, že je parodie nějaká na Ježíše a ten dav tam dole skanduje, nenecháme sebou manipulovat. Tak já jsem byl přesně tady v té míře, jsem říkal, pane Ježíši, já to nechci sugerovat, ale prosím tě, zjev se mi, mě to je jedno jak, hlavně se mi ukáž, a já se nechci sugerovat. A takhle jsem přišel domů a vzal jsem si vlastně Bibli, jsem ji vytáhl z knihovny doma,
jsem na ní koukal a říkal jsem, tak to je hustý, tak to je opravdu teda tlustá knížka. Teď jsem se podíval na ty jednotlivé stránky, které jsou jak úplně průhledný pomalu listy a říkal jsem si, jak to na to někdo může přečíst. A ještě ke všemu byla v kraličině. Takže když jsem to začal číst, tak jsem se úplně nad tím zjevil a říkal jsem ale pořád, pane Ježíši, jestli si mi dáš poznat, já i tu Bibli v kraličině, nebo vlastně neviděl v kraličině, že to je, ale já i tady tu Bibli normálně přečtu celou. A pořád jsem jel vlastně tady v tom stylu. Vyl jsem si doma na postel, tam jsem otevřel Bibli a listoval jsem jí a najednou přišlo to něco. Já jsem vyběhl ven na Cigo, bylo listopadový večer, úplně jasná obloha, já jsem tam vlastně kouřil a najednou jsem viděl, že se něco začíná prostě ve mně dít. A jeden moment, tak jsem se podíval na nebe, koukal jsem na hvězdy a věděl jsem v tu chvíli, že prostě Kristus existuje. Prostě najednou jsem věděl, kdyby mě tam někdo chtěl rozkrájet na 10 kousků, tak já jsem věděl, že prostě Kristus existuje, že Bůh je stvořitelem tady toho světa, že stvořil všechny ty hvězdy, každou tu hvězdu na nebi a že mě prostě miluje. Jak Bible tomu říká, že vám spadnou a šupiny z očí a byl jsem naplněn vlastně Duchem Svatým a prostě můj jenom duch křičel Abba Otče. Jak je to vlastně v Římanům v 8. kapitole. Věděl jsem, že Pán Bůh existuje. Druhý den, tak jsme se sešli, jsem šel do hospody, kam jinam, kde jsme setkali s kámošema a já jsem jim tady to všechno vyprávěl. Měli úplně za blázna, za úplného šílence. A mi to bylo úplně jedno. Jsi říkal, oni tam mě křičeli, jestli si tam narvu ty hlavu zase jakoby na správné místo a křičeli to přes celou hospodu. A jsem se jim smál a říkal jsem, Pán Bůh tě stejně miluje, chápeš, to je úplně v pohodě, hochu. Prostě úplně mi to najednou, jak jsem byl naplněn vlastně Duchem Svatým, měl tak obrovskou radost ve svém životě, že mi to bylo úplně jedno. Pro mě tady to všechny věci byly totálně nepodstatné. Kdyby tam na mě někdo vytáhl v tu dobu kudlu, tak mi to bylo úplně prostě jedno. Párkrát na mě vytáhli zbraně, mě to vždycky bylo jakoby jednou, když na mě někdo zamířil s tím, říkal mi zastřel, co tady chceš dělat, blbečku, pardon. Ale takhle jsem vždycky jakoby reagoval, že mi to bylo prostě jedno. Pro mě jakoby život skončí a tím to končí. A mezi tím vlastně tam kamarád balil džonta, když ho dobalil, tak říkal, tak jdem, zahulíme. A celá vlastně ta parta se jakoby se postavila, já jsem tam zůstal sám sedět a říkal jsem, já nemusím. A na mě jenom ten kluc trobil, tak se na mě podíval a říkal, co to meleš, jestli musíš nebo nemusíš, jako jdeme hulit prostě. A já nemusím. A pro mě to bylo najednou, pro mě to bylo ale něco neuvěřitelného. Já jsem 4 nebo těch 5 let denně hulal marihuanu. Já jsem byl závislý prostě na marihuaně. Denně jsem jí prostě kouřil. A vím, že mě to i štvalo samotného, protože jsem vždycky ráno stál, zahulil jsem a byl jsem vypatlaný. A prostě mě to obrovsky štvalo v mým životě. Protože z začátku je sranda, pak už to je prostě na obtíž. A když jsem najednou zjistil, že jsem od toho osvobozený, tak pro mě to bylo úplně já nemusím hulit. Já vlastně rozhoduju, jestli si to Jonta chci dát, anebo nechci dát. A takže pro mě vlastně to bylo svědectví, že Bůh mě skrze toho úplně vysvobodil z marihuany. Takhle bych dál mohl pokračovat, co Bůh všechno dělal v mým životě. Jak mě prostě zachránil, nebo jak mě postavil na křižovatku, kdy jsem se musel jasně rozhodnout, jestli chci následovat jeho, anebo jestli chci zůstat ve svém životě. Bylo to skrze drogy, kdy jsem prostě byl úplně opitý, jak málo kdy ve svým životě. To se stalo se 14 dnů tady po tom mým obrácení. A vždycky jsem to řešil, jsem zavolal kámošce, přijela, dala mi lajnu pervitínu zdarma a já jsem dál vlastně fungoval v rámci noci. A Pán Bůh tenkrát, tak jak jsem jí zavolal, tak jsem ztratil úplně v ten moment všechny prostě věci. Mobila, klíče, peníze a podobně. Tak jsem musel jít půjčit si někde jinde mobila. Pak jsem přišel, prozvonil jsem se, ale trvalo to dost dlouhou dobu na to, aby vlastně ta kamarádka, která mě tohle měla dovízt, tak tam přijela a naštvaně odjela, že já tam vlastně nejsem. A druhý den, tak ke mně Pán Bůh právě mluvil a vyber si, kudy
koho chceš následovat, jestli svůj život anebo můj život. A pro mě tenkrát to bylo tak obrovský zaražení. Samozřejmě, pane Ježíši, samozřejmě, že tebe. Já jsem byl tak rozklipaný před Bohem, když najednou Pán Bůh takhle radikálně ke mně promluvil, a to já jsem neznal prostě písmo, Bibli. Prostě Bůh mi to jasně řekl do mýho života a já jsem řekl, tebe chci následovat. A během 14 dnů na to jsem přestal úplně s cigárama, já jsem byl závislý na alkoholu v rámci vlastně místa těch hospod ve Varnsdorfu. Já neměl problém jako takový, že prostě jsem mohl dát si pivo tady v Praze a tím to skončilo. Ale nemohl jsem vlastně jít do těch hospod ve Varnsdorfu, protože já jsem všechny vlastně znal, i ty majitele. A to znamenalo, že vždycky jste byli na baru, dali jste si pivo, majitel prostě, jak dáme frťana, tak dáme frťana. A hned se to začalo otáčet, až prostě člověk byl mimo. Takže pro mě jakoby je to neustále, pro mě evangelium je neustálý proces. Potom, co jsem přijel do Prahy, když jsem šel na biblickou školu, když jsem šel dělat vlastně asistenta Martina Moldana, když jsme se vdali s Miry, letěli jsme do států, v rámci schánění bydlení, ubytování, v rámci Janem zakládání teď zborů, nebo zakládání zborů, zakládání kampusu na Chorově, tak všechno tohle bych vám mohl říct, jak Pán Bůh mi to řekl, jak jednal s námi v naší rodině a jak jsme mohli vidět jeho boží moc. A jakože Pán Bůh nade mnou, tak vám tady nelžu, ale že prostě Pán Bůh neustále chce tu boží moc použít do vašeho života. To, co je strašně jakoby důležité, že já jsem třeba na začátku svýho života, teda svýho křesťanského života, tak mě Pán Bůh řekl takový zastýbení, nebo jak se mám chovat. A je to, myslím, že žalmu 27 a pak 31, že se to na konci opakuje. A to je buď statečný a údatného srdce, naději svou slož v Hospodina. A já si to strašně moc, jakoby tohle si to připomínám, neustále celý svůj život, co znamená být statečný a údatný a co znamená naději vkládat vlastně v něho. A skrze to jsem hrozně pochopil, že přesně jak Kristus, jak on jednal, jak on se choval, že byl pokorného srdce, přišel prostě sloužit, že ne mocí ani silou, ale tvým duchem božím. Takže tohle je být statečný, údatného srdce a naději skládat v něho. Pán Bůh pro vás má dobré plány, Bible to prostě říká, ale my musíme být ochotní v sami v sobě prostě umírat a jeho nechat vyvyšovat. Potřebujeme zažívat boží moc v našich životech, protože to přináší naději nejenom do našich životů, ale do životů vlastně lidí, kteří jsou kolem nás. Když někomu řeknete, Pán Bůh za tebe zemřel, odpustil ti všechny tvé hříchy, aby si mohl mít s Bohem, Otcem vlastně znova vztah a potom po své smrti šel do nebe. Málo lidem to něco řekne. Když tohle to řeknete, proto podle mě dnešní jako pouliční evangelizace a tak dále nemají takový dopad, jako bychom chtěli. Protože to je tak brutální náraz v myšlení lidí, že pro ně tohle to je jenom informace. Je to něco, kdy si říkají, fajn, máš právo na svoji pravdu. Já mám svoji. Protože v takovéhle době dneska žijeme. Ale jestliže vy za tím člověkem přijdete, řeknete mu to a zároveň mu řeknu, Pán Bůh chce dneska udělat pro tebe cokoliv sám chceš, jestliže máš nějaký problém, jsi ochoten tomu uvěřit, tak Pán Bůh to může udělat, protože ve mně to udělal stejně a řeknete mu vlastně svůj příběh. Najednou je to úplně jiný dopad. Samozřejmě není to o tom, že s tím člověkem se budete bavit 5 minut. Je to o tom, že s ním musíte strávit čas, musíte do něj investovat. O tom podle mě je nesení evangelia. Říkat lidem dobrou zprávu. Informace, boží moc, zasazený do kontextu tvého vlastního života, tvé rodiny. O tom je podle mě to evangelizace. A evangelium. A tím bych je skončil. Já možná bych se rád ještě modlil, aby Pán Bůh to možná nějak zakonzervoval, toto slovo v nás. A aby sám uvolnil ještě víc boží moci nad našimi životy. Aby více prohloubil i náš vlastně vztah s ním. Aby my jsme mohli vidět, kým opravdu je. Protože já si myslím, že to je to nejdůležitější a to je to největší gro, když to řeknu tady z pódia, protestantských církví. Že ne na tradici, ale na Bibli vlastně postaví svůj život. A proto Pán Bůh může daleko více dělat v našich životech.
Pane Ježíši, to je patří chvála, to je patří sláva, ty jsi opravdu, ty jsi Bůh, který miluje každého člověka bez výjimky. Díky za to, za tu velkou oběť, kterou jsi sám udělal, že jsi zmenšil, že jsi sám sebe zmařil, aby člověk mohl být ve tvých očích vyvýšen, kdy my můžeme mít život věčný, můžeme jít do nebe. Ale zároveň, Pane Ježíši, vidím, že zatím je daleko více, že evangelium, dobrá zpráva, je něco, co chceš, aby v nás neustále žilo. Aby ty jsi mohl v našich životech dělat velké věci a my jsme věděli, o kom mluvíme, v koho věříme. Že nejsi pouze Bohem suchých informací, ale že jsi Bohem příběhu a že ty se chceš stát tím aktérem, režisérem našeho životního příběhu. Proto tě prosím za každého z nás, Pane Ježíši, aby my jsme opravdu mohli být lidmi, ze kterých se budeš sám těšit, aby jsme byli otevření pro tebe. Aby jsme vždycky hleděli hlavně na tebe, aby se skrze nás tomuto světu opravdu mohl přinášet naději, kterou tak moc potřebuje. Ať už je to v našich rodinách, ať už je to v rodinách našich nevěřících, ať už je to u našich kolegů, u našich spolužáků, Pane Ježíši. Opravdu tě prosím, ať můžeme prohloubit ještě více vztah s tebou. Ať můžeme být sbor církev, která je i inspirací pro ostatní církve tady v Praze, Pane Ježíši. Protože ty se tady z nás budeš radovat, ty budeš uprostřed nás a budeš říkat, ano, tady z těch lidí, tady já prostě v jejich životech žiju. Oni chtějí žít blízko mě, proto já je tak miluju. Nenazývám je už svými služebníky, ale nazývám je svými přáteli. Jsou to mé děti. Amen.